Tak dobrý večer, zdravíme opět ze společnosti Pavla Jurkoviče. My velmi doufáme, že jste si 20. prosince vyslechli nádherné předvánoční zpívání a také velmi doufáme, že jste si už pod ten stromeček pořídili věci, které vidíte tady vlevo. Tak co to je? Ano, je to zpěvníček koled a CDčko u kolebavek Pavla Jurkoviče. A protože tohle vám pochopitelně nemůže stačit, tak vás ještě pozveme. A poslechněte si ještě dvě písničky, které jsme pro vás připravili a které opravdu mohou zaznít až dnes večer.